Zvědavý, kdo mě nezná, já jsem Acer.cz, anglicky mě říkají Mazer i někteří v České republice a pojďme se podívat na další jatka. Jenom jsem nakouknul do hry, už vím, kde se budu ocitat, zatím tam nehraje hudba, to jsem radši pozastavil a octnu se samozřejmě ve studni a odtamtud budu muset odejít. Co mě tady čeká, co je tady, o co je prolog ochuzen, je o craftění, o ty další věci ne. Za 7 € bych řekl, že se to docela vyplatí. Jinak vás předem informuju, že kvalita může být chvilkama, se to bude třeba lagovat, nebo cokoliv dalšího. Doufám, že ne. Další věc, na YouTube, na Twitchi, na Mixeru. Hra není vhodná pro slabší povahy, není vhodná pro mladistvé do 18, protože má 18+. Jsou tam občas nějaké násilné scénky, takže se může stát, že můj stream bude zabanován. A pokud by byl zabanován, tak na Mixeru ho určitě najdete. Pak ještě by mohl být na Mob Crashy Studio, což je úplně pro mobilní fajnšmekry. Tak, snad jsem všecko vysvětlil. Ještě najedu znova, ještě najedu znova. Fix framerate dáme 30 zase, Apple. A mám to nastavený na full screen. Jenom doufám, že mě to tam pojede. Kdyby náhodou se cokoliv stalo, buďte tak dobří a prosím vás, napište mi. Je to pro mě důležitý. Tak, grafiku jsem trošku popotahal dolů. Vypnul jsem lens, flay, prostě odlesky od flyery a bloom, motion blur, ambice occlusions, to bych mohl taky vypnout, deep field, světlý a tak dál a tak dál. Nastavil jsem si to takhle. Takže tam nebude epický a takové ty věci. Dobrá. Jinak na Instagramu jsem postnul svůj náhledák, tak jsem zvědav. Já si to tady ještě zkontroluju. Jestli to všecko frčí, jak má. Snímání. Jo, mělo by to všechno frčet. Tak. Takže asi tak. No. Nic jsem neudělal. Já vám nic neudělal. Dobré, zdůř FIFO, doufám, že tady budeš až do konce. Tohle je zajímavá hra. Určená nejlépe pro tebe. Dej si k tomu jahodový jogurt. Protože, anebo si dej bílej, jahody dojdou později. Dobře, Dauntless. Dauntless, tam to taky chystám, ale až zítra budu mít více zařizování, takže nějak odpoledne by mohl být Dauntless. Důležitá informace je, že teďka tam přibyla ta Lucky, ta pirátka prostě a potřebuju nějaký epický vzácný věci, abych mohl mít helmu. Takže Station Pass mám taky koupený Hunt Pass za 5 Eček. Dostanete úplně všechno a ne jako v jiných hrách, že jo. Tak jo, jdeme na to. Tak, teďka buď survival, že budu přežívat a budu moc umírat, anebo dáme Adventures, což je procházka růžovým sadem. Je možné to pak jakože zkombinovat, já můžu pak odehrát. Doporučuje se pro nové hráče. Já jsem to nehrál, bude to průchod na slepo a doufám, že se mi to všecko podaří. Tak, já to pustím. Jdeme na to! I was born into the high life. I always like to exceed. Always love strong sensations. I experimented with everything. I was never an addict, just more of an adrenaline junkie. My crowd was always the people living on the edge. Still, nothing could have prepared me for what happened on that island. Nový ostrov, nový věci. It was supposed to be the joyride of the summer. Rashid said it was all a done deal. To je jako hádanka, He said we'd rule the beach after. Jste to neviděli. We had no idea what we're headed into. Nightmares have a way Můžu of přeskočit, přeskakovat to nebudu, patří to k tomu. Everything was a blur, but I was sure of it. I'd been buried alive. G.A. Young.
Tak. Probouzím se ve studni. I feel dizzy. Where am I? My throat hurts. Water. I need water. Chci vodu, není voda. Hey. Halo. Hey. Help me. Pomozte mi. What the fuck? Do prčic. What's that? Já nemůžu být sprostý, ale vlastně je to po 18+, takže do prdele, do mý zadele. Tak, probouzím se tady. Od prologu se to liší tím způsobem, že ta holka přišla o hlavu. A nebo nepřišla. Taky mě to připomíná jeden film, ještě asi budu muset stáhnout detaily, který se odehrává, že mladí lidi jsou zavřený vlastně různě takhle. Třeba, není to jako kukuřičně děti, že ne? Post-processing, view distance, tak pojď. No a jedna holka se probudí, pak se snaží utíct. Určitě v tom reflexi vypne lighting, depth fuel. Co bych mohl, efekty jsou na prd. Mně se teda osobně nelíbí. Textury dáme na mid, teplý a snad to poběží. Se mi bude hrát trochu drbat, je to o něčem jiným, než když to bude na streamu. Jsem vás upozornil na začátku, takže děkuji za zpětnou vazbu. Tak. Ještě bych vám měl vlastně ukázat. Sebral jsem mapu, to v prologu nebylo, a pak jsou tady různé věci, co si můžu dát na sebe, abych já to přežil. A mám najít, teďka tam skákalo, questy. Vylez nahoru ze studny. Najdi vodu. Oster Tower, to je nějaká věž. Běž dolů do věže. Následuj Shora peče. Nevím, kdo to bude. Křížová brána a vysoká věž. Prohledej, tak nějak to asi bude. Tak. Kraftících věcí tady je vodost víc, i vodost bylinek a všeho možného. Itemy nemám žádný, jo. Ale budou. O, dojde. Máme kompas, Bčkem si můžu dát kompas. Ty vole, já jsem nechodil na skauta. Wow. To bude hrozný. Jinak hraje ještě v předběžném přístupu, takže to bude trošku třeba dělat nějaký bince. No. A dál. Hop. Tak po tomhle bych rozhodně nevylez. Počkat. 1, 2, 3. Wow, je mi z toho blbě. Někdo mě záhadně otevřel a já jdu zjistit, kdo to je. Tak, les. Páteř, takže. Najdi vodu. Nebo lahev s vodou. Rose? Andre! Takže její kamarádi jsou Rose a Andrej. Klasicky sbírám věci, můžu si vytvořit oheň. A pozor, tady mi to připomíná, hádejte, co je to za hru. Sednete k ohni a uložíte. Ještě ne. Klackem jsem se dostal ven. Vývoj řekni klacek a dostaneš železo. OK. Takže co tady je? Další klacek, další klacek. Lackovaná vážení. Tak. Tady už asi nic nebude. Kouknem semhle. A co to tady děláte? Máme u nás doma v květináči. Pozor, ať nespadneš. Jo, ze skály, OK. Dobře, já dám quick save, nebo dáme save. Select. Enter. Ano, chci to zapsat. Schořelo mi kus dřeva. Ptáci. Takže mapa. Wow, vidíte, ten ostrov je docela velký. Já jsem zde. Mám jít sem.
To je úplně easy. Dobrá. Ne, pojď sem, bližka! Bez trouska. Pojď sem. Okay, tak. Tohle bylo i předtím, to má Assassin. Tečkem se skrčím. Jasně, známe. Jdem zabít kozo! Hele, můžu se najíst? Jo. OK. Teď koukám, že ubejvá i stamina, voda, všecko, jako v prologu. Takže kitky, Far Cry. Tohle nejde? Hudry. Hadice! Počkat. Fuck! Kurde. Budete kobra anananda. Čau, bobre. A v otravu. To nezačíná dobře. No, jak se teďka vylečím? Aha, nedráždí hada bosým klackem. OK. Pojď. Dochází mi voda. To je taky dobrý. Kompas, dej mi kompas, teďka ho nevytáhneš. Jej. No já asi umřu. Hnedka na začátku. To je parádní věc. Dobrá, že mám jít sem. Jo. Umírám na jed. Bude krátká cesta. Jednou s tou cestou do nebe. Když mě kousneš, hade, jsem tu pro tebe. Kočka, ne. Liška. Počkat, ale ono by možná měl jít vykraftit protijet, ne? Jo? Uchomůrky, tyhle, co já na to potřebuju. Hej. Vylečím se. Pozor, nůž si můžu. Campfire. Maso. Nemáš. Itemy mám. Tak jo. Super. Onem, nebo umřem. To nezabralo. Je. Už začíná mít halucinace. Pozor, nespadni ze skály, vole. Jsem ti říkal, nespadni. Twin House. OK. To je koza. Koza, dej kobylám. Najdi vodu. Co, dají se tady už použít krysy? On by měla dát voda taky. Pojď sem. To potřebuji zjistit. Tady už se dají brát krysy. Krysí maso, dobrý maso. Jo, já nemám klacek. Ahoj, kryso. Další. Máme 2. Mám 2, to jsem bohatý. Tak. OK, už umřu. Ještě nemám ani vodu. Nemám místo. Figurína. Že by se do toho hodila jako... Landmark, fint, blablabla. Jo, tady to musím prohledat, než umře. Zája. Kudáček, maličkej. Pojď sem. OK, syrový maso. Ne, syrové ne. OK. Počkat. Můžu... zapálit oheň. A jak uvařit? Ty cook?
Tak, holka, hele, další klacek. Moment. Medikamenty nezabírají, Nasser umírá. No. Odejít z ostrova, to je jasný, že jo? Tak. Chodiště tu nemají? Ne? No. Krep. Za jak dlouho umře? Najdi vodu. No tak to v tomhle bude voda, ne? Pojď, z toho lítá hmyz. Tak. Vodu bychom měli. Ale to můžu opravit. OK. Nedrbej, hro. Tak to tady je. No, molotov. Bych měl jít tím směrem? Měl být kompasový čávo? To prčic. Nemáš místo. Mochomůrky, ty jo. Takže, cloak, hide, fejtro, žlutý kytky, růžový kytky, nebo fialový. Jednu houbu, tady se mi, nemám ještě ani jednu, mochomůrky. Takže ten had nejde jako. Ano. Opustí ostrov. Takže. Mám jít tam tím směrem. Ale to je blbost. No i když. Jo, já jdu do tyhle velké lokace. Sem. Mám, že tam mám ukazatel. Uprostřed mapy. Nech toho. Si zlámej nohy. Už zase. Mám kozu, mám. Králík, dobrý králík. Dobrý den, pane králíku! Tam se zmizel. Lol. OK. On tam předejchá, takže jako... Kozus, zabijem. Pojď se. Bude kožešina. Tak jo. Ale už nemám otravu. Já to přežil. Super. Je tohle by mělo... A fani. Kamarádi. Jo, ukaž to. Ukaž kompas. Jo. Jsou nějaký věci. Nedrbej. Ženský, místo ženský dovedou. Pes. Dělat psy. No jaký stavení rozbořený. Jo, to je tak koza. No, koza, dostaneš bonbon, pojď. Potvora jedna. Vyšklečím, nejde použít kompas. OK, ale já si kouknu sem. Mapou. Minovou lokaci. Jo, sem jsem přesně chtěl. Farma. Nemáš místo. Co takhle campfire? Ale já nemám co vyhodit. Můžu stakovat krysy. Dobře, domelem ten rozbitej. Žužo. Jsem jen tak zkusil. Pejsek. Mrtvejch na půdě.
Nová lokace. Quick save. Cooking it. No já bych rád. Ale to by to muselo jít počkat. Já na to přijdu. Krysa. Dobrá krysa. A! Nemůžeš vařit. Není co. Dobře. Co to maso? Do prčic. A tomhle ohni se vařit nedá. Hele! Kamaráde, stalo se ti něco? Zakousla tě krysa? Uj. Ještě nic nemá. Jo. Počkat, to jsem udělal blbě. Nahoru, dolů. Může být tudy? To je blbost. Paráda. No i když jsem mohl, no. Co to tady ukazuje? Kde to bylo? Ukaž se znova. Dobrý, mám jít až sem. Takže jsem na blbý straně. Zatím jsem na sebe nic nenašel. Se jeden. To je nějaká obíhačka. Moudrá Skaliová. Jo. To vůbec nebolelo. OK. Počkat, jestli to beru správně. Já nic nevidím. No, nic nevidím. Já nemám najít toaster. Toaster, co jsem to řekl? Jak už seš podruhý, že jo? Jo takhle. Musím skočit sem. Se dostanu dál. OK. Jsem zvědavý. Možná. Že jsem si to uložil. Fuck! Holka, tak tohle jsem nečekal. Vážně ne. Vítejte u Freddyho Krugera. Toto je poslední slyšení. Zabiják Chris. Pojď ty třetí. Jsi poslední u toho kulatýho stolu. Jak si mám uvařit? Jak mám sníst? Počkat, ona je mrtvá. Já být tady. Ty být tam. OK, ještě 2 rány, asi tak. Ty kráso, vás tady je členů. Wow. Nevím, proč to minule spadlo. Jinak solami vítej. Do prčic. Už mě kousla, už mám 1%. A už další nevezmu. Tak. Ono se to občas děje. Takhle. Já to řeknu asi zhruba. To je, záleží taky na vysílací a přetížení sítě a tak dál. Což se může stát. Tady jsem viděl konzervu. Hodlám se jí vzdát, ne, hodlám jí použít. Krysu vyhodím. Mám místo na konzervu. Pro psy. Aha. Paráda. Aspoň bude něco vidět. Šel bych další věc. Tak jo. Zatím jsem nikoho nepotkal.
Já mám normální hlas. Jenom intonuju. Solamí. Unamu. Žuté. Ožerem se posunu. OK. Já bych potřeboval udělat... Můžu vykraftit, nebo nemám místo? Budu muset vyhodit tu krysu zase. No tak, holka. 3 krysy. Super. Crafting. Prosím. Nemůžu. No, na to bych to měl všecko. OK. Krysa down. Tak, teďka by to mohlo jít, že? Šátek. No, hrál jsem, ale tam je problém s ovládáním, protože je to stará hra. Už to vypadalo, že budu moct postoupit dál. Dokonce jsem ten pilíř odvalil. Ale teďka to zase stávkuje a já jsem chtěl, abyste to viděli, tak proto to ne, já to nemám natočený. A kdybych to natočil a postoupil dál, tak by to bylo všechno v pořádku. Takže šátek, co mi to přidá vůbec? Jo, craftit. Kde to nasadit? Jo, aha, není šátek, to jsou bandáže. Krysy se najdou všude. Tak. Takže kvůli ovládání já nemůžu pokračovat, protože stále trčím u toho pilotu. Nůž. O, super. Upečem si maso. Můžu udělat další ohniště. Tak to placenu sem. Aha, to je na quick save. Ježkový očí, taková stakovaná. No jo, tak já to mám savelý tady, ale butelky, by se hodily. Kdybych mohl mít rozšířený inventář, musel bych najít teda... Jo, najít další recepisy. OK. Dobře, no. Takže itemy... Od krysa musí pryč. Dá se nic dělat. Pro mě je tohle důležitější. Je voda! Cože? To není voda, to je víno. Ty vole, ta jede. Kolik má už promile? OK. Co? Jo, teďka se mi to zapsalo na mapu. Našel jsem vodu, to je pro mě důležité, já musím sem na A6, mezi A6 a A7. Ale ještě to tady nemám probenděný, takže... OK. Ty vogo. Hej, kudy ven? Počkat. Tudy jo. No. To si teda oběhnu ještě. Určitě jsem něco přehlídnul. Jo, je to tudy, no. Krysodlák, vlkodlák a všecko. Můžu vejít i tudy. Ale tady je ta zahrada nějaká, že jo. Ale tudy ne. Tudy ne. Tam je pes. Já psy mám rád. Já jim rád házím kosti. Rád si s nima pokecám, ale jako hele pse, ne, prostě. Tohle nejde, kámo. Jsi mě chtěl sežrát a... Ještě nenakrmě, víš co, já bych ti poskytnul tady živou vodu. Tak jo? Jdem na to? To je koza! Ona si jela. To je kozalína.
Manor. Vinný sklípek. OK. Tak flašku nemám. Mám. Se quieres, jak chci mores. Dobrý, ožerem se, dehydratace. Ubírá mi to zdraví? Nebo mi to přidává? Ne, ubírá. Jej. To je hrozný. Tož po vínečku sa dobré pije. Tož po vínečku. Jo. Juleta, co to děláš s nohama, holeka? Tak a teďka nějak dolů, opatrně. Lol. Tam jsou další krysy. Tady naproti. Jo, já to nedám, já se bojím. Jo. Pak. Takhle. Super. Tady dolů. No. A teďka jako mám skočit, jo? OK. Počkat, můžu si vyrobit ohniště, abych tady nemusel jít. Znova. Please? Ne? Protože mám plno. Ach jo. Co zahodit? Bandáže ty použiju teďka. Jednu bandáž. Paráda. Tak. Jo. Trošku se mi to plete, ale to nevadí. Zdurž, Twixy, zdurž. Vítej, vítej. Tak. Teďka to checknem. Máme to tam? Nemáme, já jsem si to tam nedal. Hlupák si to tam nedal. Aj, ok. Tak, saving. Yes! Ale já už jsem jedl. Je tolik jídla a já nemám recepisy, abych mohl craftit. Hele, tamhle vypadá, že je další scraps nebo co si. A koukám, že trošku ještě zlobí hra, tak já ji radši savenu. Equality. Love. Textury. Stíny. Kdyby šli úplně vypnout, vůbec se zlobit nebudu. Processing, lighting, OK. No. Jo, už je to o něco lepší. Zabijem je klackem, ožerem je vodou. No. Zatím jsem nepřišel, jak se vaří. Pojď sem. Jsem krysař. Home run. Jo, tady jsem si to mohl savenout a ušetřit jeden quick save. Počkat, podržením. Můžeš vařit? Nemáš co? To je sírový. Už jsem to uvařil. Počkat, krysy. Krysí jídlo je prej dobrý, tak nevím. Musím podržet na tom. To se to savelo. No tak. To je další klacek, ten si určitě ponechám. Jdem si pro krysky. Papání, pojď. Holky, papání. Pojď sem. Pojď sem. Pojď sem, žovka. Pojď. Nebojte se, já si musím tady nalovit a pokračuju hnedka. Kdyby vás to zajímalo. OK, klacek v háji. A hlavně to tady musím prohledat. Tak pokud jste nehráli, doporučuji vám zahrát si prolog. Pokud jste ho neviděli, doporučuji se, abyste se podívali taky na YouTube. Nebo na Mixer. Ty budeš kousat. A
Vody mám zatím dost. To tady vymydlím. Oh! Super. No další místo na myšky. Myšky nový masový kuličky, takže. Když to podržím, budu mít krysu, měl bych ji uvařit. Jo. Nejde vařit. Nejde vařit. Tak na co jsou dobrý? Sníst je nemůžu, na nějaké recepty. OK, nový klacek. Tohle by tady vůbec nemuselo být, jako. Jo. Dobrá, ty půjdeš pryč. Craftění, vážení, kde pak to máme? Knife. Když na to mi chybí kus dřeva, jako vážně. Zabí. Jo, jasně, já už vím. Takže já můžu jíst jenom maso a maso a maso, budu masovej. Dobrá. Tak, tady je klouk. A já bych měl asi vyjít nahoru, co? Jak to tady vypadá, tak už tady nic není. Ale mně se líbí je sbírat. Nech mě. Jau, ty boh! Mrcho jedna! Stačí, že mě otrávil had? Hadice jedna. Kudy dal? Kudy? Tak co? Tamhle? Vypadá to, že jo? Ale tady nevylezeš. Jo, proto tam je to. Za to zaplatíš. Svým holým zubem, pojď sem, kde seš? To se tady budu honit s krysou, ne? To je potra. No tady je jiná cesta, jiná tady není, já hold musím zkusit tamhle. No tady je, fakt? Není. OK, abych si dostal z tyhle patálie. To nestačí. Blbost, já bych tam vylez. Do prčic. Pojď. Dobrá. Když to nejde tak to půjde jinak. Jo. Takže tady. Tak. Tady ne? Jak to? No ne. Nemůžeš se tam chytit? Nahoru ne. Dole mě hledat nebudou. Jo, už asi vím. Pojď. Neskákej tady jak opičák. Takže, kde to bylo? Tady. Tak tamhle. Vylez, hodná holka. Tak teďka dál. Tady určitě ne. A nebo jo? To je blbost. Jo, tady už se dostanu. Ale proč? Fajn! Ono se to celý... Jo, takhle, jinak bych se nedostal na ty šutry vychcaný. Pěkně vyčuraný. To je materiál. A krysy taky. Tak, máme trochu skrepsu. Nahoru, je. A jde kozo. Tak, budete to útočit? Hej! Super. Ježi, to je jak po schodoch, ze schodoch, nahoru ze schodia. Tak, ok. Tak. Kam teď?
A se radši rozhlídnu, než udělám nějakou bejkárnu. Je tady labyrint dětí. Tohle je rupné určitě. Fajn. Bylo jen tak. Počkat, ale... Neříkejte, že já budu muset projít celkově tam až zpátky.Ejsek. Ne, už jsem venku. Nejsem. A do komína, jasně, jo. Lezu. Ještě jsem nepoužil kromě jednoho sken. Ale žebřík. Ale na co? Abych se sem dostal? To bude bolet! To bude bolet! Já to říkal. OK. No, já to nechci jít jakože znova. Hele, tamhle jsou dveře. Ono začala se potit. Že bych byl venku. A ještě checkpoint. Lahvička má milovaná, prozemaná, darovaná. A co pak, zápisek? Takže co pak tady máme? Nový dokument přidán. Mám mapu. Ze studny jsem vylez, tady mám vodu. Zde se teďka nacházím a tady mají tu svíčku, mám tady pak ještě do věže se dostat, jo. Tak jo. OK. Máme ještě save. Nevím, jestli ho mám použít ještě. Ale asi bych měl. Kudy dál? Kudy ne? Tady to nebude. A! Slepoň. Tak jo. Já vím, že by to chtělo nějaký papání, ale já žádný vážení nemám. Můžu si snad udělat vykraftit. Můžu? Ne. Kvůli kryse to zas neudělám. OK. Kryso, pojď. Vzít krysu, vyhodit krysu, sníst krysu. Jo. Bandáže. Tak pojď. Můžu udělat jedny nebo dvoje? Jedny. Jo. Ráda, no. Mi dochází taky voda. Cože? To nic ne... Tusičáci. No, teďka se musím dostat nějak dál. Tady to nejde. To ne. Špatná cesta. Blbost. Špatná cesta neexistuje. Tady by to šlo. Kdyby tam vlezla. Hele. To se krysa. Dobrá. A tamhle. Hurá ven. Trošku jako Tomb Raider 1. Nachází se zde něco. Myslím vás třeba bylinky na medkit by se hodily. Ten pes tady mě provokuje od toho začátku, co jsem sem přišel. To vypadalo, že spadneš. Ten strop se propadne a já budu hotovej. Cčko, no jasně, skryt se, takže... Měl bych asi chodit potom. Dávat si majzla. Počkat, to je jako... tady asi. Grenzu to plant hide. Jo. No už o mě ví. A já jsem v čoudu. Nemůžeš na mě? Počkat, mám... Já už nemám campfire. Že ne. Dal bych ti krysu. Pokud ti chceš. Počkat, nemůžu s nima házet. Vem si. Papání. Azore. Nemáš rád krysy. To seš za psa. Tak jo.
Nemám matroš, 3 kousky dřeva. Tohle bude složitý, vážení, savenout se to nedá, jo? No jo. Vzhůru do díla ještě dál. Tak, počkat, jak bychom to vyřešili. Můžu ho oběhnout, pokud se mi to podaří, což se mi nepodaří. Ale bych řekl, že naproti, jak je to zábradlí, můžu vklouznout. Lebo... Pokud možno. Dělej. Co jsem s tebou, no? Pojď sem. Pojď sem! No tak, neboj se, kdo se bojí víc, nesmí do lesa. Tamhle nevylezu. Jaká hacienda. Právě nevím, jestli slezu tam. Tamhle je schodiště, já musím jít určitě po tom schodišti. Jo, tak jdem vyzkoušet run. Utíkej! Aha. A máš to, pse. Tak. Dívej, ty šustěj. Hej, vy cítíte krev, že? Takže. Jo? Počkat, kam to vede dál? To si děláš srandu, tamhle na druhou stranu. Jako vážně? OK. Nemůžu skočit. Tak pojď. Jo. Jaj, mrtvola! Jo, a tady je to zabagovaný. OK. Dobře. Hop. Krysa, ne. Vylezu až nahoru. Bolí páteř, snažím se, chodím na rehabilitace. Jinak to ujde. Fajn. A po druhý dobrý. Teďka co? Tamhle. Takže klasicky zatím tak nějak obstojně to ujde. Já vím, že musím nahoru. Ty kráso, to vypadalo, že se No. Kam? Nevím, jestli bude Fortnite. Včera mě nakrknul ten nějaký ten mod. Fíha. Ty vole, to je parkour, já mám rád parkour! OK. Poslední pokus vážení. Před smrtí. Kdyby byl Fortnite, tak nevím, no, jako, tak si půjdu jen tak zahrát. Samozřejmě bude to zase, než to vypnu. A dneska už to nestíhám asi. Jo, teďka to jumpneš úplně v pohodě, OK. Jo, nemáš být až nahoře. Já bych potřeboval nějaký lékárny, nebo aspoň nějaký medkity. Pojď. Jo, tak kozo. Dobrý, zatím ahoj. To neříkám, že Fortnite nemůže být, že jo, nebo tak nějak. Ještě potřebuji vejš. Že ne... Co děláš? Už vyskoč. Já nemám energii, aha. Ale se tam dlouho neudrží. Dělej! A kousek dolů. A to musíte mít energii, no. Takže fofr klacek. No, les. Dělej. No. Pojď, nemáme čas. Ještě. Super. Teďka to rychle skočit na druhou stranu, tam si oddechnem.
Že jo, holka? Máš nějaký křivý nohy, ale to nevadí. Já se bojím. Jo. No tak. Kam? Dolů nemůžu. Jej, fuj, málem se spadnu zase. Jau, tohle 5% zdraví, no tak to a docela má žízeň. Vítejte. Kurde. Tam běhá určitě pes. Krysy. Nebo doufám, že běháš venku, pejsku. Wow. Je ťapka venku určitě. Ale prosím, ať tam je lékárna. O, tady už je to opravený. Špinavá voda. O, pozor. Nemám žízeň, ok. Nový dokument. Botanický idol. Pan byl botanik. On fotografie nebo co? Ne, já mám recepis na tyhle kytičky. Super. Proč tady je červený? Herbář. Super. Old books written in foreign languages. I don't understand Jack. Je paráda, ale já tady hledám jako úplně něco jiného. Ano, náhodně takhle vyběhnu po truhle a běhám po stole. Super. Můžu utíct tudy. Tam tudy jsem teda mohl vniknout sem. Jo. Dobře, prošmejdím to ještě nahoře. Teďka levá nebo pravá? Pojď krysa. Co mě ňafne, je po mně. Tak, jedna down. Druhá down. Dobře. Jedno použiju na sebe, jedno asi pro psa. Už se cítím líp. Tak. Co s těma krysama, ale? Krysy se craftěj, necraftěj. Dobrý. Tak dole jsem byl. A, další záznam. Herbář. Botanika. Iguf. Co tady přišlo? Saving. Tak vážení, já mám batoh. Což je super, ne? OK, vejde se mi tam víc věcí, můžu sbírat jak vzteklej. Tak. Ráda. Teďka už se psát bát nemusím. Nebo musím, ale ne tolik, že jo. Nemáš klíč, hledám klíč. Ale tam se ještě něco povaluje. Super, super, super. Klacek pro klacek. Joj. Ráda? Dehydratace je pěkná potvora.
Koukám, tady uklízečka uklízela až do postele někoho, kdo byl utahán pracovně. Můžeš to přelíst? Co je tady? Tam nic. Když tam zkusím zajet se, rozběhnout se. Ne. Tak, ani prd. Dobře. Dveře nic, tamhle si to schodím. To bych mohl asi líst. Tady bylo čaromoro, vážení. Nebo si to neschodím? Porada. Jo, já to celý musím obejít v té haciendě. Svíčko. Kus dalšího dříku. Kles. Jedem. To musíme dát. To bude skákat kam? Sem. OK. Zase mi to nízko moc. Dál. Proč sem vede cesta? Jenom průles. Ne, to je blbost, k něčemu to tady musí být. Ale je nějaký háček. Je háček, pan Ducháček. No ale kudy? Jako to do tohohle okna... Aha! Spike! Počkej, kam? Tam. Vítej na střeše světa. Hele, tamhle je první exot vzadu. Tam. Já jsem na kompasu kde? Jsem na jiné cestě. Tak. Táčku maličky. Jo, tak bych se dostal určitě k ty bedně. Jasný. Ups. Ty krásy, už se selek, že... Tak. A tady máme něco. Skryté místo. Můžu tu zůstat. Nechci. Čemu by to bylo dobrý? To jako tady. Welcome to zahrada. Wow. Pojď. Pojď si do těrny, vážení. Sice mi ještě zatím nic neudělal, ale... Tak. Další hadřík. Čemu to má víc? Proč mám jít sem? Když umřu, musím to jít znova. Třeba ho můžu obejít. Trošku hlava nebere. Nahoru bych se měl dostat, ale jak? Nebo můžu odejít? Jak se dostanu nahoru? Pejsku náš. Vždyť mě znáš. Tak si važ. Klidně tu potvoru. Hele! Jak ses tam dostal? Shit! Tam je díra. Počkat. Tady je nahoru. Ale už to asi nevede. Ne! Poprčic.
Já chci masové kuličky. No, tak nevím, jestli použít tu konzervu. Tak jo, pojď. To se nedá ubránit. Jasně. Tak si to zdáme s opáčkem. A neříkejte, že půjdu úplně zcela... Jo. Tak jedem. Já nevím ani, kde byly ty konzervy. Už by to mělo jít. Jo, jasně, tudy to nejde. Dobrý vědět. Kozolína od kolína, pojď. Co to tohle? No, co je tady toto? Kdyby to šlo, já to skočím odsaď, jo. Jako správný parkourista. Tak ona se tam teďka nechce chytit. Co to bylo? Naší klada. Jej. Najdi klíč, uteč pryč. No to je dost. Já jsem si to nesavenul, že jo. Tak. Teď už mi to docela jde. Kde ono to bylo? Jo, tady do okna. A tamhle odsaď se můžu dostat na tu zeď, jo. Ale tady se dá slejzat? Hej. A co tady jako je? Vodní voda. Okay. Ne! Dobře. Konzervu mám jednu. To mi zůstalo. Taky s ním. Jo, ale já nechci před barák, že jo. Všechno zavřený. Herbář mám. Sova. Ornitolog. Ohoho. Goldie, Goldie. No chudák ženská. Tak jo. To všecko? Brutálně jí zabili. Počkat, já nemám ani ten batoh teďka, že jo? To prčic. Jednou. Tak. No nemám batužek. To není fér. Byl na tom stole. No, to je trošku problém. Dejte mi... Teď to tam je? Proč se to tam nezobrazuje? Ale moc nepřidává, koukám. Tak pro krvácení dobrý. Dobře. Dobře, bobře, co je za tou bránou? Hledej sovu a najdi štěstí. Je. Nejde. Zavřený. Dobrá.
Takže vylezu zpátky, určitě tu nic není. Zkus padnout a bude zle. Počkej, jako zpátky se nedostaneš, děláš si srandu. Ještě mám šanci, když si to seberu teďka, že jo? Ty vole, to je koza! Jak se tam nemůžeš chytit? To snad není pravda. Jo. Konečně za 10 000 let. Hurá. O kousek vejš. No, jo, mám batoh. +2 mi to přidává. Oj. No, tam nejdu. Já musím nejdřív sem. Chodit ve dnu, že? Ne. Určitě to nikoho nezbudilo. Tak. Jo. A tam je ten čokl, no. Určitě se tady někde klíč prostě. Nebo kdybych měl Pfizer. Dolů nemá cenu chodit. Dolů cenu nemá chodit. Teďka mě zase sežere jak knedlík, ty futery. Tak už se tam. Tak. Neříkej mi, jak by jsem se tam mohl dostat, jako. Tady mě utíká stamina, já musím pryč. Takhle. Zajímalo, co je na ty věži, že jo? Ale tam se teďka jaksi nedostanu. Ups. No, tady nic není. Aha. Pozor. Co to je? Vede to někam. Jo, dá se tu slíst, super. Tečko. Proč bych se měl skrčovat? Co skrčím, no? A k čemu? Jo, ty štírky se spát nebudu. No. Nechápu trochu tu logiku tady. Tečka. Leda, že by tady bylo něco, čím se zachytím. Ale to je hloupost. A nebo je to tamhle až na ty střeše. No. Prozkoumat to nebudu. Teď jsem skrčenej. Tak je profile. No. Pojď. Ježiš, děláš si srandu ze mě? No. Já na to risknu, na toho psa, no, doufám, že se mu vyhnu. Jinak to tady nevidím. A tohle je blbost, tam nevyskočíš. OK. Table. Jo, takhle na mě. Proto tady je náběh. Tamhle do baráku a pak se nejspíš dostanu do ty věže. Jen doufám, že to neposere, ženská. Ty kráso, tak to jsem ani nevěděl, že dám. Provázek nechci. Já jsem asi totálně v rici.
Nic tu není dalšího. Dobře, voda tu je. Šišňovárek. Ale benzín tu nemáme. Kudla. Pozor. Scraps. Dveře. Ty půjdou otevřít, ne? Nejdou. Dobrý, proč ne? Teďka se dostat nějak zpátky. Ale... Tohle to můžu vykraftit, to nechci. Pušuj, buď tichá, ohniště si dám. Tak jo, tak pojď. Co jsou mi prachy, vážení? Klacek, jaký je použitý. Cůva. Patří do muzea. Backpack. Inventář slot. Oh. Kam to dát? Já jsem. Tak. To kdyby, že jo? Tak. Teďka rychle hopskat zpátky, když to nejde tady tudy, nebo aspoň to tak vypadá. Jouknu, jestli to teda nejde, nebo nejde. O, pozor. Jde to zpátky. Nebo nejde. Můžeš tam vlízt, ženská. Jo, jde to. Schodil jsem tu bednu. Schodil, super. Ok. Tak. Žádný maso, žádný kuře. Dobrý kuře. Tak. Ještě skoč dobře, počkej, nedá se to posouvat, ne. Jo? Tak pojď. Vylez. Musíme to vyhopkat znova. A tentokrát bez zázraku. Ty krása. Tak. Čoklo. No se sem dá dostat, jo, ale jak se mám dostat na tu věž? Hele. Materiáles. No, pojď sem. To víš, že jo. Počkej, tak odsaď mám skočit tam. Tady je bejkárna. Blbost. Víte, co by bylo za žrádlo? Kdyby skočil tamhle na protějšek. Počkat. Jo, takhle, na ty prasečí kůži. Vážení, já musím skočit. Nějak sem. Ne, z druhé strany to půjde, jo, a pak se dostanu na ten tram. Aha, takhle, no jo, proto jsem si to tady schodil, ano. A to jsem předtím neviděl. No teďka jak na to skočím, že jo. Hop. Jo, super. Tak pojď. Tam bude něco. A co by tam mohlo být? Předpokládám klíč. Dělej, les. Les! Jo, já nemám rád vejšky, ale lezu tady po vejšce ve hře, jo. Oh bože. Je mi blbě. Počkat, můžu zabít Racka? Klacku! Ne. Takže tamhle to je blbost, tak já budu skákat sem, pak to skočím tam a pak se dostanu tam. A pak bude skok důvěry. OK. Ty krásno, no tak to podělejte. Fakt, a je to pravda. Chyť se! OK, fuj. Je mi z toho fakt příšerně. Ty vole.
Ne, tam, ne, fuj. Na co je mi pírko? Fuj, ty krása, do mě hrklo. Do věží. Pejsek tamhle sedí sám. A je mrtvej maser. Oh. Do prčic. OK. Já to uložil dole, že jo? Load games. Ty krása. Tady ne. Tady fuels. Teďka jak je to dlouho? 55, 57. No. Big safe. To je na balkóně. Tohle by mělo být teoreticky tam, kde jsem spadnul. Nekecej. Mám, že mám všechno, tyjo. Jo, mám. OK. Radši zkontrolujem, batoh mám. Tak si dám opáčko. Jo, ne, co je tady ten náběh? To mám skákat z protěžka. Blbost. Tak, tohle by se měl. Kuce! No tak. Ženská jedna. Tak znova. Ne. Jej, ten náremek by ti měl spadnout. Není celý. Tak. Tohle už umíme. Tady s holkou. Tak bych se potřeboval jako dostat tam, super. Ukážeš to. Abyste mohli skočit, to se vám neřek, tak se vám to musí ukázat. A nebo musí natáhnout ruku, jedno z toho prostě. Když se jich nechce, tak se jich prostě nechce. Pokud máte staminu, tak je to v pohodě. Tak. Aby jsem byl tady, v té první části, a teďka hardcore. Jaj! Ty krása, to bylo v koule. Ne! Co udělala ženská? Já chci utíct z ostrova. Dobrá, no. Tak jo. Vážení, pokud se mi to nepodaří, já bych to nechal pak na příště. To nechci dělat moc dlouhý. Jsi tam nemohla skočit, když jsem byl na ty bedně? Jako vážně, ne? No, teďka to jde, že jo. Hop. Bych ji chtěl do něčeho oblíct, ale to až pozdějc. Jak ses tam nechytla? Teď se tady nepoběhám, všecko dokola. Ajajaj. Tak jo. Jsem byl nahoře. Už mě chyběl kousek do ty věže, abych mohl odsaď vypadnout. Tak, paráda. Prosím tě, už tam skočíme, jo? No? Tak a pojď. To dáme. To musíme dát. Tady nahoře je to fakt ostrý. Pro někoho, kdo nemá rád vejšky. Táku! Ty kráso! Fuj! Campfire by se tady hodil. Proto tady mají quick timey. Jo, můžu. Super. No, paráda. Tak.
Saving to games. Radši. Ty vole! Proč se quick game nenahraješ? Nechytí? Co je jim do lidí? Tohle mi dá ještě počudit, jo, tahle hra. Tak. Pacek jsem sebral, super. Fajn. Ptáci zanechávají peři. Ne. Fajn. Tak a teďka nejkrásnější na světě. Nejkrásnější na planetě. Pojď tam, skoč tam prostě. Já tady nevidím jako na to. Hej. Jo, co to je? Předek nebo zadek? Já nevím, vážení. Já vážně nevím, jestli ona se tam teďka chytí. Já mám z toho fobii. Abych řekl, že tady bude ukrytý klíč, ale to nezjistím, pokud se mi tam nepodaří skočit. Dobře, 3, 2, 1! Nice, na ripshon. Tak a teďka kam? Jo, nebo spadne dolů. Dáš si srandu. Nahoru nevyskočíš, že ne? Dolů to nebude. Dochází mi stamina.